Ahoj, krásný večer. Já vás vítám u pravidelného živého vysílání a tentokrát to bude na téma, proč se muži někdy chovají jak hulváti. Já dneska chci mluvit o tom, co můžeme my ženy udělat proto, aby se k nám muži chovali hezky. Vysvětlím vám, proč se někdy muži chovají jako hulváti a jak to můžeme změnit. Moje jméno je Lenka Burkertová, jsem průvodkyní žen, které jsou na cestě za lepším životem. Jsem taky facilitátorka metody Psyche a koučka NLP. No, asi se shodneme na tom, že každá žena by si přála, aby se k ní muži chovali hezky, aby ji respektovali, chovali se k ní s úctou, aby ji ochraňovali. My ženy máme vlastně v genech, že hledáme v muži toho svého ochránce. Někoho, u koho se cítíme v bezpečí. Ale jak vypadá ten dnešní svět? Mnoho mužů se chová k ženám opravdu strašně. Nejen, že vůbec to nejsou gentlemani, nejsou vůbec galantní, ale ženu často urážejí, chovají se k ní s despektem, ignorují, odmítají, odcházejí od ní beze slova a podobně. O těch horších věcech vůbec nebudu mluvit. Ale proč se tohle děje? Já bych tady mohla mluvit o tom, proč ti muži to tak mají, proč se oni tak chovají. Ale já dneska chci mluvit o ženách. A chci mluvit o tom, co my ženy můžeme udělat proto, aby se ty muži chovali k nám líp. Co my můžeme změnit, aby se nám ti muži, aby se k nám chovali opravdu hezky. Bez toho, abychom měnili ty muže. Protože všichni muži nejsou stejní. Všichni se takto nechovají. Existují i muži, gentlemani, kteří se k ženám chovají hezky. Pokud takové nepotkáváte, tak možná ani nevěříte, že takový jsou. No, možná jste už ode mě slyšeli, že svět kolem nás nám zrcadlí to, co máme my sami uvnitř sebe. Je to přesně tak. Takže, milá ženo, pokud se muži k tobě nechovají hezky, pokud se k tobě nechovají s úctou a respektem, obrať tu pozornost sama k sobě a upřímně se podívej na to, kde ty sama se nechováš sama k sobě s úctou a respektem. Pokud tě třeba muži nebo partneři odmítají, tak se podívej na to, kde ty sama sebe odmítáš, kde ty sama sebe nepřijímáš takovou, jaká jsi. A tak dál, a tak dál. Všechno, co vidíme v tom vnějším světě a speciálně u mužů, tak můžeme takto vlastně otočit proti sobě a zeptat se, co zrovna tohleto téma, které mi ti muži ukazují, co to znamená pro mě samotnou. Jak já sama k sobě se chovám. To je totiž přesně ten klíč. Uvědomit si, že muži se k nám nechovají hezky, protože my sami k sobě se nechováme hezky. My odmítáme leckdy svoje tělo, děláme pořád všechno pro druhé a sami na sebe zapomínáme, nemáme k sobě úctu, ponižujeme se před druhými a pak se divíme, že se k nám tak chovají i ostatní lidé. Jak by se k nám taky mohli chovat s úctou a respektem, když my ten respekt a úctu nemáme ani sami k sobě? Jak bychom mohli pro ty muže být důležité, když nejsme důležité ani sami pro sebe? A teď chci upozornit na jednu věc. Pokud je to tvůj případ, tak nechci, abys teď byla na to na sebe naštvaná, že to takhle nemáš, nebo že to takhle máš. Do určité míry máme tohleto my všichni. Prostě to líp neumíme. Důležité ale je si to uvědomit, vyznat si to, přijmout to, že to tak máme a mít chuť s tím něco dělat. Protože to jde změnit. Postupně, po malých krůčkách, to jde změnit. A měnit to neustále, pořád, k lepšímu. Teď si možná řekne, že už si to slyšela 100krát, že máš mít samu sebe ráda, ale že ti to prostě nejde. To je v pořádku. Toto není opravdu záležitost na pár dnů. A přesto to jde posunout velmi rychle. Já sama jsem dokázala u sebe udělat obrovské změny, a to tak, že se můj život začal radikálně měnit už po pár měsících, co jsem sama na sobě pracovala intenzivně. Takže co se týče sebelásky, tak já už jsem vyzkoušela opravdu jako hromadu věcí
A já vám tady chci nabídnout zdarma cvičení, které je to nejlepší na sebelásku, které znám, opravdu. A najdete ho tady na tom odkaze bitsamasebou.cz/nejlepší-sebeláskové-cvičení. Takže když půjdete tady na ten odkaz a dáte e-mail, tak dostanete video, kde je vysvětleno, jak dělat tohleto sebeláskové cvičení, aby opravdu fungovalo. A dostanete tam i vysvětlení, jak to vlastně funguje v těch partnerských vztazích. A chci říct, že tohleto cvičení je tak úžasný, že vám vlastně nezabere téměř žádný čas a přesto ty jeho výsledky jsou cítit už po pár dnech. A po pár týdnech už můžete být opravdu někde úplně jinde. Ono totiž, když se budete chovat hezky sami k sobě, nebo líp, než se teď chováte, tak ten svět okolo vás na to bude reagovat. A ti muži okolo vás se k vám budou chovat taky mnohem líp. A nebo si začnete přitahovat do života úplně jiné muže, ty, kteří se k vám prostě líp chovat budou. Protože to bude odpovídat vašemu novému vnitřnímu nastavení, které vy tam uvnitř sebe už budete mít přenastavené do mnohem lepší podoby. Po právě tady tom nejlepším sebeláskovém cvičení, které znám. Vy už totiž budete nastavená jinak. Budete sama k sobě mít mnohem větší lásku, úctu, respekt. Budete vyzařovat tuhle tu energii ven a to vaše okolí, speciálně ti muži na to budou reagovat. Takže stahujte si tohle to úžasné sebeláskové cvičení na tomhle tom odkaze, který tady vidíte dole. A já se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího živého vysílání. Mějte se krásně, zdraví vás Lenka Burkertová, ahoj!